Tak Libore, s jakou na Liberec? Tak my chceme urvat za každou cenu 3 body, jestli to je doma venku. Nás to nezajímá, prostě musíme vyhrát už, no. A víš o tom, že tam máme velice, velice negativní bilanci v Liberci? To nevím, ale vím poslední zápas loňské sezony, jsme tam urvali a byl to odbojovaný výkon, tak já si myslím, že bychom se to možná měli pustit a bude hrát to stejně, no. Myslím, to bylo nějaký 2-0. Ty jsi vlastně laboroval, střísli, už je to všechno v pořádku? Dá se říct, že jo. Tak Marku, s jakým výsledkem bychom byli spokojeni v zápase s Libercem? Určitě s jakýmkoliv bodem, protože zatím se nám bodově nedaří a Liberec doma je silný, znamená jakýkoliv bod berem. Nacvičovali jste nějaké speciální věci dneska na tréninku? Trošičku jsme se snažili připravit na to jejich uši hřiště, protože je to velký rozdíl a oni jsou tam doma, to znamená mají výhodu a my se tomu musíme co nejrychleji přizpůsobit. Bylo nějaké změny v sestavě, například v obraně? Ne, obrana zůstává stejná. Takže stejná jako v zápase proti Hradci? Přesně tak, stejná jako proti zápasu s Hradci, jenom drobně se přehodili nějací útočníci v lineách.